Nazdar, zdravím vás. Dneska je venku krásně, tak zase točím zvenku. Doufám, že vám to nevadí, aspoň máte variabilní pozadí a není to, že pořád sedím u židle. Mimo to jdu příkladem, protože co ovlivňuje vlastně, kolik kalorií denně spálím? Máme na to už video, případně kdybyste ho nenašli, můžu natočit ještě nějaké další, nebo se mě případně doptejte. No, za prvé bazální spalování, které mimochodem ovlivňuje i jak moc cvičíte. Když budu mít za poslední den, dva za sebou trénink třeba ve fitku nebo nějaký intenzivní sportovní trénink, tak budu spalovat více i bazálně ty další dny v rámci regenerace, svalová proteinová syntéza zvýšena a to s tím souvisí, protože to stojí nějaké kalorie navíc. Kromě bazálu potom víme, že trávení, termický efekt jídla, k tomu se právě dneska dostaneme jako k tématu, protože máme téma termický efekt jídla, co to je, jak toho využít ve svůj prospěch. No a taky to cvičení, takže když jdu cvičit, že jo, spálím nějakou energii navíc na ty nazvedané činky, nebo když jdu třeba běhat, nebo jdu hrát tenis, tak zase, tak jako když v autě se jdu projet a více na to šlápnu, tak stejně tak, když sportuju, tak je celkem jedno, jestli hraju něco raketou, nebo běhám, nebo cvičím, prostě to zvýší tu spotřebu energie těla. A zároveň to tělo to nutí zesílit. To znamená, že když budu více sportovat, časem moje svaly dokážou pojmout více kalorií, více cukru, více vody samozřejmě s tím, takže se může i držet nebo zvyšovat vaše tělesná hmotnost, když takhle sportujete. Neznamená to třeba, že přibíráte tuk, na to pozor, proto řešíme to vážení a měření specifickým způsobem v členské sekci a s klienty to najdete, máte na to i tu Excel tabulku. No a to se hodí, to se vyplatí. A ještě je tam jeden faktor. A je to NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis. Česky řečeno, výdej energie za pohybové aktivity mimo cvičení za den. To znamená, že když bereme, že jdu do fitka, tak to je specifická aktivita, jdu zvedat činky. Jdu hrát fotbal, je to specifická aktivita, kopu do balonu, běhám, že jo. No a pak tu máme ale věci typu, Martin se šel projít, když točí video, Martin sbírá kroky. Tak jako vy byste měli sbírat kroky, protože se vám to vyplatí. A samozřejmě logicky, když teď chodím, tak spalím více energie, než kdybych seděl, že jo. Což se může hodit, protože můžu potom více sníst a stejně zhubnu. Nebo můžu více sníst a aspoň nepřiberu. Chápete, tak či tak je to win-win, je to pro vás prostě výhra. A stejně tak tam ale spadají věci typu, všimněte si, že to zase ovlivňuje více věcí, ale někteří lidé jsou takový klidní, že sedíte s nima třeba na nějakém meetingu ve firmě, v práci a jsou takový ti klidní lidé, kteří se skoro nepohnou za ten meeting. Mluví klidně, jsou v pohodě a pak jsou takový ti temperamentní lidé, to jsem celkem já, kteří pořád klepou tuškou, klepou nohou, pořád musí někam chodit a mluví tak nějak vášnivě, mávají rukama. Logicky, který z těchto typů lidí spálí více kalorií za den? Jenom tímhle, i kdyby zbytek byl stejný. Tělesná hmotnost, cvičení a řekněme další faktor jako výška a tak dále. Ten, co se víc hýbe. Tak jako, které auto spálí více benzínu? To, které se více hýbe, i kdyby jezdilo jenom po parkovišti a jenom jelo 10 cm dopředu, 10 dozadu, nebo to, které stojí? Stejně tak, jestli já budu sedět a nehýbat se, budu spalovat méně, nebo třeba ležet, než člověk, který se hýbe. A co je třeba zajímavé, tohle to ovlivňuje tyjo docela dost dalších věcí. Vemte si, že když budete mít příliš málo kalorií, příliš osekaný ten příjem energie, může se stát, že vám to vlastně způsobí, že budete více unavení. A když já jsem třeba hodně unavený, nevím jak vy, tak třeba ležím na gauči a moc se nehýbu. Mluvím tak nějak pomalej, určitě nemávám těma rukama. A nešel bych se třeba projít. Když mám dost energie, jsem dobře najezený, cítím se dobře, nejsem třeba nemocný a tak dále, tak více chodím, více jsem takový aktivní. Takže si vemte, že i ten příjem energie, těch kalorií to ovlivňuje. Do jisté míry se tedy vyplatí, což se dostaneme vlastně i k dalšímu tématu. Oni se ty témata budou dost překrývat, já chci, ať to chápete komplexně, jo? Tak se nedívte, že často mluvím o věcech, které už jsem řekl, nebo které budu říkat v dalších videích. Ale já chci, to chápete jako celé, umíte uchopit a použít. Tam je vlastně proč nehubnout příliš rychle. Jo, efekt, to bude další video vlastně v dalším týdnu. Protože vemte si, že když vám dám příliš málo jídla, tak vy sice budete do jisté míry hubnout rychleji, ale budete více utlumení.
A co bude asi udržitelnější? Když jím extra málo, jsem velmi unavený a mám ještě větší chutě a hlad, protože tělo chce vlastně přežít, tělo chce více energie získat a méně spálit. Nebo když budu mít přiměřeně a budu se cítit v pohodě, sytý a budu mít tak nějak akorát, i když to nebude úplně na rozdávání, řekněme, že bych si mohl dát každý den 4 kopečky zmrzliny. Odpověď je jasná. Který z těchto případů bude budovat udržitelný návyk dlouhodobě? A tedy podporovat moje návyky dále po dietě či po hubnutí směrem, mám větší šanci, že to udržím. A které buduje návyk, který není udržitelný?